Krásný dobrý večer, přátelé, je tady 21. hodina a to znamená, že začíná stream s hostem a já mám radost, že je tady pan Filip Turek. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Pan Filip Turek je závodník automobilový, F1 jsem viděl. Pořád láká to. Zdaleka. Ale Formule 3. Formule 3, v kategorii Formule 3 já jsem závodil Formulí Renault dvoulitrovou a závodil jsem Formulí Van Diemen RF02 3 roky. Mám za sebou 33 závodů a 11 vítězství. Jste sběratel aut? Ano. To mě teda zajímá. Jednou bych pro vás měl do sbírky teď. Já vás vždycky potkávám po Praze, jak hezkým autě jezdíte, tak možná by se mi hodilo. Ne do sbírky, teda na běžné ježdění po Praze je ideální. Přestávám i na benzín. Já tomu rozumím. Já jsem teď tankoval do Bentley za 5000. Vy máte Bentley tak? No. Počkejte, k tomu se dostaneme. A jste také politolog, já vím, že jste to studoval dokonce. Jsem nedostudovaný politolog, nerad bych. Nemám to říkat. Jsem to studoval o toho. No studoval. To je starý trik. Je, ale já hlavně hodně věcí studuju sám. Jako. Jo, takhle. Jo. Já mám jako dva nedodělaný magisterský tituly a jenom práva bakaláře mám dodělaný. No. Ale nesmíte se takhle proseknout. Máte říkat, no, jako já bych to už dávno mohl mít hotový, ale já mám prostě jiný zájmy pořád. No. Jo. Já mám jiný zájmy a jiný starosti. A ještě jste politický komentátor, aby bylo jasno, kdo tady sedí. Tak, politický komentátor jsem. A něco byste k tomu dodal ještě, co jste? Co jsem? No, automobilový sběratel, politický komentátor, podnikatel asi jsem, tak jenom mám tři firmy nebo kolik, takže ještě podnikatel. A asi politický komentátor je takový, jako ta politika je v mém životě rezonuje úplně nejvíc dlouhodobě. Je to taková moje největší vášeň, což ono to lidem připadá jako hodně nudná záležitost, ale mně to naopak připadá jako velmi zásadní a nejúžasnější věda. Takže. Tak možná ta moje první otázka smíchá všechny ty věci dohromady, včetně toho sběratelství. Jak dlouho myslíte, pane Turku, že ještě budeme jezdit autama? No, vidíte to, tak se dostáváme k tomu, že v Evropském parlamentu před pár dny prošel návrh zákona, který je součástí Green Dealu, že v roce 2035 Evropská unie zakáže výrobu a prodej vozů se spalovacími motory. Takže oni retrospektivně nám nebudou moci zakázat používat naše auta, která už jako dostávají homologaci, tak retrospektivně tu homologaci na tu silnici samozřejmě zakázat nebo odebrat nemůžete. Takže všechna ta benzínová a dejme tomu dieselová auta, která se vyrobí do roku 35, jezdit dál budou. Ale už se neprodá žádné nové. Takže na podzim roku 34, ti z nás, kteří tady ještě budou, no, lejte, si koupit auto rychle, tak tomu rozumím. Mně na tom vadí to sociální inženýrství. Jo. A oni se začali chovat, jako se choval Sovětský svaz. A víme, jak dopadl Sovětský svaz a víme, jak dopadl Green Deal v momentě, kdy začala krize a válka, že se od Green Dealu ustupuje a vlastně jeho podoba se změnila, kdy jaderné elektrárny byly, jakože se musí všechny vypnout a najednou Green Deal se úplně změnil. Takže Green Deal se může změnit, i tohle se ještě může změnit. A já doufám, že v té Evropě někdo začne propagovat to, že tyhle věci se mají měnit evolučně a přirozenou poptávkou, přirozeným trhem a i tím, že přirozeně lidi se chtějí chovat ekologicky, což tohle teda zdaleka ekologický není, než tím, že prostě jako nějaký sociální inženýr nebo architekt bude nám tady dělat 1984 a bude říkat lidem, nebudete vlastnit tohle, nebudete vlastnit hotovost, tam je ten ideologický přesah, tam cítím. Jo? Že oni nechtějí, aby jsme mohli mít svoje peníze, svoje auto, aby jsme jezdili šérovanou dopravou, i automobilky se na to připravujou. A není to teda jenom zdaleka, že bych jako chtěl jenom házet špínu na Evropskou unii, Boris Johnson vyvedl Británii z Evropské unie a dobrovolně řekl, že Británie to nebude mít v roce 35, ale 30. Ještě o 5 let dřív skončí Británie se spalovacími motory. A třeba já jsem ještě teda mimo jiné prezident Jaguar klubu České republiky. A automobilka Jaguar je tak servilní vůči tomu, že dobrovolně v roce 1925 se vzdá výroby vozů se spalovacími motory. Já na tom, pane Turku, nerozumím jedné věci. Aha. A to vy mě určitě vysvětlíte. No. Letadlo má také spalovací motor, ne? A je to tak? Teď jsou prototypy letadel s vodíkovým motorem. No prototypy. Prototypy. A co se stane? No pozor, tak podle těch zelených fanatiků v podstatě letání letadlem je také špatně. A nevím teda, proč nikdo nemyslí na ty velké lodě. Těch 10 největších lodí má emise asi jako všechna auta na světě dohromady, když se to spočítá. A to nikdo jako... Oni totiž na těch lodích jezdí často piráti, tak možná asi nějak... Jasně, nějaká. No a, ale loď má taky spalovací motor. Ano, naftový, na mazut to jezdí a vlastně ten jeden tanker čoudí tak, že vlastně to je jak třeba 10 000 aut na jednou za rok,
když on přejede nějakou svoji trasu. Jak si toto vysvětlujete? No tak to jsou mezinárodní vody a tam to nikdo nemůže regulovat. Jasný, ale naši politici si myslí, že na takovým malinkatým kontinentíku, jako je Evropská unie, tak my zachráníme celou planetu tím, že si podřízneme průmysl a výrobu aut a to, co po nás celý svět chce, to znamená evropský auta, německý auta, tak to my všechno zavraždíme tím, aby se u nás jako nečoudilo. A my tím schudneme a nebudeme žádný hráč. V době, kdy se svět mění v to, v obrovský ekonomický celky, jako je Čína, jako prostě jsou Spojené státy, tak Evropská unie má tu sílu ekonomickou dohromady, to je jako určitě výhoda obrovská, ale ona tímhle zeleným fanatismem prostě jako ta Evropa nějakým způsobem musí bohužel dřív nebo později schudnout. A v momentě, kdy schudne, tak nebude žádný partner pro nikoho jiného ve světě. No. Možná slyším trávu růst, pane Turku, ale nemůže teď ta situace kolem pohonných hmot, ty neuvěřitelné ceny benzínu třeba, není to taková milostná předehra? Tím myslím, že to někdo organizuje, aby už si ti lidi pomalu říkali, tak nebudeme jezdit k tetičce každý víkend, pojedeme jednou za 3 měsíce. Víte, že se to tak jako už s těma lidma začíná pracovat. To, že když je krize, že lidi mají se jako nějakým způsobem usměrnit a začít šetřit, to je jako přirozený. A nevěřím tomu, že tyhle ty velký jevy někdo řídí. Já věřím tomu, že na těch velkých jevech je mnoho zajímavých skupin, kteří se na nich jako vezou a pro které jsou výhodné tyto jevy. Vystřela tohleto. Ale že by někdo záměrně, já nevím, přestal fungovat, že by záměrně přestal fungovat západní diplomacie v tom Kissingerovském směru, že Rusko má být jednou náš partner proti vzrůstající síle Číny a že dodržíme třeba nějaký dohody o tom, kam se bude, nebude rozšiřovat NATO. To si nemyslím, že by bylo součástí nějakého obrovského drakonického plánu. Já si prostě myslím, že to je spíš souhra toho, že Putin je opravdu hovado a že západní diplomacie prostě neexistuje tak, jak existovala dřív a že tam prostě nejsou ty silní hráči, jako byl Henry Kissinger, protože už je hodně starý. Takže si myslím, že to je selhání jak západu, tak východu a celkově to, že prostě politici nejedou žádnou jako svoji reálnou ideologii, ale dělají vždycky jenom to, co před volbama jako naslibují něco, co potom jako jedinej cíl je, aby byli zvoleni, ale nemají žádnou svou geopolitickou představu. Zahraniční politika všech našich států je prostě směšná a nemá žádnou jako ideologii, žádnou dlouhodobou filozofii na desítky let dopředu, jak by ten svět měl vypadat. Tak takhle nikdo neuvažuje z moderních politiků. Rozumím. A teď ještě hra k tomu, co už tam v té vaší odpovědi zaznělo. Souhlasím s tím hodnocením Putina, ale já jsem proruský šváb, víte. To jsem vám říkal před natáčením, že jsem byl dehonestován, že jsem jdu. Já jsem napsal na Facebook a na Instagram, že jsem za váma jdu. Tak to říká pár bláznů, ale ty jako vážně. Normálně jsem ale dostal jako kouř, jako od dokonce, a já ho tady klidně budu jmenovat, že to je pan Vaculík, to je jako známý automobilový novinář, který ho si velmi vážím. A já jsem včera sdílel něco o Bidenovi a tam jsem napsal, že Biden už prostě, no že prostě jako Biden nemá postoj, jaký měl Donald Trump a že si prostě domnívám, že ta válka by se pravděpodobně za Trumpa prostě nemusela stát. To neznamená, že si o Trumpovi nemyslím, že je redneck a tak dále, ale myslím si, že má prostě tvrdý postoj a že ten Putin z něho měl nějakým způsobem respekt. No tak on mě okamžitě jako obvinil z toho, že jako obdivuju Trumpa. Tady na základě tohodle. Takže jsem jako si řekl, dobrý, tak asi je sobota, tak má vypito, něco tam mi chtěl napsat. No a dneska jsem napsal, že teda dneska totiž já mám dva rozhovory, mi vychází jeden s Petrem Macinkou o motoristé sobě, což je jako Petrova aktivita, dostaneme se k tomu. A teda rozhovor tady u vás a normálně několik lidí po mně šlo, až jste údajně teda pro ruský šváb. Tak jsem jako slíbil, tak jak jsem napsal, tak já se na to zeptám, protože já jsem vás vždycky viděl v Lincolnu jezdit prostě a Petr Macinka mi vyprávěl, jak vás přijel David Copperfield, jak mluvíte Ameriku a vy jste mi teď prozradil, kolikrát jste byl v Las Vegas, já tam byl jenom jednou teda. Takže nepřipadáte mi úplně taková proruskej. Já se tomu musím opravdu smát, protože... Dostal jste i pár literárních cen za mnoho vašich knih, za literaturu faktů. Dvě. Dvě, ale velmi jako významné ceny.
A napsal jste knihu mimo jiné i o Las Vegas? Las Vegas. Ještě v tom Moskvě jste ne, nebo o Petrohradě, nebo o... To musím a Petrohrad, mně se třeba jako Moskva a Petrohrad líbí víc než Las Vegas. O Ježišmar, pane Turku. A teď já nevím, jestli mě někdo... já se možná nezabouchá mi někdo na dveře třeba v 5 ráno, že? No nevím, ale... Já nevím, jak to dneska je. Jak to můžete říct? Já nevím, nemohli bychom to vystříhnout. Jak moc znáte? Jak moc znáte Las Vegas? Hejte se, já jsem byl, když mi byl 18, což už je fakt dlouho. A byl jsem tam pár dní, byl jsem prostě týden třeba, jo, no, 5 dní. A mně se tam jako moc nelíbilo. Ale takhle, já nechci říkat, že se mi tam jako nelíbilo. Pro mě to byl obrovský zážitek, ale... Já se pamyslím. Ale teď si představte, že v té Moskvě se mi líbilo. No tak jo. Teď jsem vyřízený. Teď už já teď nemůžu chodit po ulici, nemáte když tak nějaký igelit přes hlavu až odsud půjdu. To je v klidu. Až mě poveze moje ruská limuzína. Ale zcela vážně, souhlasím s tím hodnocením, ale pořád mám takovou pochybnost, že si říkám, ta válka jednoho dne musí nějak skončit. Ta Jasně. ukrajinská. A to Rusko nezmizí. To Rusko tady bude. No, Rusko tady určitě bude, no. Vždycky tady bude i Napoleon z něho zdrhnout, protože tam byly jenom štěnice a co by tam dělal, že jo? Přece to nerostné bohatství, který má, bude s ním chtít někdo obchodovat. No, no. Někdo bude potřebovat nějaký průmysl. Tak myslíte, že je dobrý jako to úplně teď jako tvářit se, že není? No, v tom my si nerozumíme, to jsme pochopili hned venku, že vy jste říkal, že to zbrojení a tohle, že vám vadí ta válka jako jo, mě vadí podpora. Válka. To mě válka jako v principu jako politickému člověku, politicky smýšlejícímu chladně nevadí. Prostě já to beru tak, že už ta válka bohužel vznikla a ten agresor, který tu válku rozpoutal, tak musí dostat co nejtvrdší zpětný zásah. Já když jsem šel na diskotéku a někdo mi dal pěstí, tak buď skončil tak, že ležel prostě v krvi na zemi, anebo jsem to považoval za své osobní selhání. A kdybych já mu ty údery nevracel, tak bych se sobě nemohl podívat jako do očí. A to platí podle mě i v tom velkém měřítku, v tom národnostním. Já to beru tak, že na Ukrajině je 45 milionů lidí. Víme, že od roku 2014 jich migrovalo obrovské množství milionů a že tam třeba 15 milionů je rusky mluvící část, nebo možná 20, a z té rusky mluvící části je velká většina třeba i proruská a dodnes se zastávají toho ruského pádu a berou to jako osvobození. Takže to určitě není jako černobílý konflikt. Nicméně my jsme tady taky měli sudetský Němce a nemůže nikdo říct, že Hitler měl nárok nás napadnout. Jo, je to úplně stejný. A bylo jich tady 3 miliony tady bylo sudetských Němců a nebyl to argument. Je to mimochodem velmi podobný poměr, jako je pro ruských Ukrajinců na Ukrajině, tak bylo u nás sudetských Němců a nebyl to nikdy argument pro to, že by bylo správně, že nás Hitler napadl. Vím, že je to složitý problém, složitý proces, ale pořád mám pocit, pane Turku, že když hoří oheň, tak je lepší ho hasit, než do něho přidívat benzín. No tak to bychom mohli těch přirovnání tady samozřejmě dělat mnoho. Já naopak bych jako přilil. Proti Rusákům bych teď přilil. Jako mě je to líto, že sám říkal, jeden z mých nejlepších kamarádů je Rus, že je v Moskvě, ale i v Praze mám ruský kamarády a mě je hodně líto, ale bohužel tohle je věc, kterou vždycky ten národ nějakým způsobem odnese a já nemám potřebu jako mít nějaký extrémní slitování, protože ty Ukrajinci tam zažívají jako taky hrozný věci. Máte pravdu, ale vám nevadí ten, řekněme, princip kolektivní viny? Vadí, přece, ale to mají ty Ukrajinci, to odnáší úplně stejně. A mě to hrozně mrzí. To je neštěstí války. Válka je nejhorší věc na světě. Já vám říkám, když už ta válka vznikla a nedokázali jsme jí předejít, tak prostě nám nezbývá nic jiného, než bohužel v tom boji no, jako zůstat. A vy, pane Turku, když jste tím politologem tak, a komentátorem, tak jaký prorokujete teď vývoj? Já jsem dlouhodobě neumím říct, ale já jsem dlouhodobě říkal, že prostě Rusku jde o tu Doněckou oblast a vlastně propojit ten východ té Ukrajiny vlastně jako s mořem a spojit to dál s tím ostrovem. S Krymem? S Krymem, který už od dob Kateřiny Veliký je prostě součástí byl carského Ruska. A prostě bohužel si myslím, že jak dopadne. Myslím, že se Ukrajina rozdělí třeba na západní a východní. A já nevím, kde je pravda, protože jsem na všech těch místech na Ukrajině nebyl.
Samozřejmě lidi argumentují tím, že tady jsou uprchlíci, já nevím, z Kyjeva, že tam se nebojuje a že tam se nebojuje. Prostě v nějaký moment se bojuje na mnoha těch územích, i na Lvov, kde já jsem ještě před 2 rokama byl na víkend, tak prostě tam lítaly bomby na strategický cíle, ne na město, ale prostě se to tam děje, prostě ty lidi jsou tam nebezpečí a kdyby tady byla válka, tak kdyby prostě jsem věděl, že bombardují České Budějovice, tak taky dám svoje auto, svojí holce a řeknu, jeď prostě okamžitě, já nevím, směr Paříž a tam buď. Jako, asi bych taky jako neřekl, no tak zrovna sem teď ty bomby nelítají, tak tady je to v pohodě. Takže já se na to koukám tak, že ty uprchlíci prostě sem přišli a my se o ně nějak starat musíme, abych teda rozděloval ty chlapy, kteří mají tu branou povinnost, abych se jich ptal, proč teda tam jako nebojujou. To je pro mě jako zásadní. Ale jako, jestli ta válka skončí za týden, nebo jestli skončí za měsíc, já si myslím, že se to bude bohužel protahovat, protože Rusům to ekonomicky vychází. Rubl je nahoře, mají už vlastní McDonald's. Jo, to jsem četl. No, dvě hranolky a ta tečka nebo co? No, něco takového. Něco hroznýho. A takže vlastně já se obávám, že ty Rusové, ten plyn, co nepůjde na západ, tak půjde do Číny. Indie, Čína prostě potvrdili, že jim platby v rublech nevadí. Přehřívání čínské ekonomiky, která roste od konce 80. let takovým způsobem, že vlastně jako veškerý plyn, veškerý suroviny, který to Rusko má, tak stačí, tak Čína bude dobrý odběratel. Ta Čína samozřejmě bude vydírat jinýma cenama. Čína za to nezaplatí tak jako Němci, že jo, ale... No a když jsme u toho, pane Turku, také se, nebo sdílíte tu obavu, že Putinovi jde ve skutečnosti o to zastavit se až v Průhonicích? To si nemyslím, že by mu šlo o to, ale samozřejmě tím jako vyhrožoval, díky bohu existuje NATO, ke kterým mám obrovský výhrady, protože jsem byl dlouhodobý kritik a do dneška to hrozně schytávám, že kritizuju válku v Líbyi, v Iráku a tak dále. Protože prostě mě to ze strany nás jako NATO přišlo úplně amorální, neetický a přišlo mi to podobně hrozný, jako to, co dělají teď Rusové na Ukrajině. Ale přesto já jsem součástí západní kultury a jsem rád, že jsme součástí NATO. A i když to NATO udělalo hrozný chyby, tak já věřím a doufám, že už je nebude opakovat. A díky tomu prostě, jakmile spadne prskavka na Polsko nebo na Slovensko, tak to NATO doufám dodrží to, co teda furt deklaruje, že jsme vojenský pakt a celek a v ten moment by byla... Ten moment by to teda chtěl silnějšího představitele NATO, než je Stoltenberg, a silnějšího představitele USA, ale naštěstí je tam pořád silný člověk, jako je třeba Boris Johnson, který by pravděpodobně zavolal Putinovi, že se to má okamžitě ukončit celý, nebo že bude zlé. A armády NATO jsou dohromady 10x efektivnější, 10x silnější než armády ruského spojenců. Takže v podstatě by to byl jako krátký proces s Ruskem, který by hrozně bolel mnoho třeba hlavních měst, kdyby došlo k jadernému konfliktu. Nicméně scénáře, že by během pár hodin byla planeta jako v dýmu jaderným, to není pravda. Ale domníváte se, že jemu o to nejde? Nejde. Jemu jde opravdu o tu Ukrajinu. Jemu šlo vždycky o to, že se nemá na to roztahovat dál na východ. Vlastně, když se rozdělovalo západní a východní Německo, tak postoj Ruska nebo ještě Sovětského svazu byl dobře, může se to stát, to rozdělení, ale prostě Německo půjde do NATO a tím končíte v životě. Česko, Polsko, tyhle ty země, ty východní, které pak přistupovaly v 97. nikdy nebudou. Prostě členy NATO. No a to se stalo, to se porušilo, nicméně za Jelcina to nikdo neřešil, že se to stalo. Za Jelcina se opíjelo a bylo to takový v pohodě a v Rusku v Rusku se řešila mafie a jiný problémy a ruská privatizace taky vypadala trošku jinak než naše privatizace, takže tam to nikoho jako v těch 90. když se to stalo, nezajímalo. Nicméně Putin už od roku 2007 začal říkat, že jestli Ukrajina začne jednat o přistoupení k NATO, respektive k Evropské unii, která mu začala taky jako vadit. A mimochodem Evropská unie se teď poprvé v historii začala chovat i jako vojenský celek, což je teď úplná novinka, stalo se to díky válce na Ukrajině. Takže vlastně válka na Ukrajině jako paradoxně posiluje sílu Evropské unie tímhletím konfliktem, ale zároveň tam sílejí nesmysly typu, že by Gruzie a Ukrajina měla být součástí Evropské unie, což teda nevím, jestli tam někdo byl, jestli to tam viděl, jak to tam vypadalo před válkou. No to. Co máte, pane Turku, proti Trumpovi? Hlejte se, já mám proti němu to, že je to redneck, to, že má černobílý vidění světa velmi často. Mám proti němu to, že i když lidi říkají, že je jako z lidu a tohleto, tak vlastně od svého otce, já nevím, kolik, 480 milionů dolarů postupně převzal, několikrát zbankrotoval, není to žádný geniální obchodník, jak se říká, nicméně úspěšný byl. A
Trošičku to pro mě není jako dobrý diplomat. To, jak se choval na některých státních návštěvách, to, jak se choval k politikům, některýho projevy mi přišly hloupý. Nicméně mi připadá pořád jako pozitivní postavou, velmi. A za tu dobu, kdy on byl prezidentem USA, tak to bylo první období, kdy USA po dekády nenapadlo žádnou jinou zemi. No to víme. A je divný, že třeba Barack Obama za to dostal Nobelovu cenu míru, za to, že já nevím, co udělali všechno Libie a tak dále. Já totiž fandím docela Trumpovi a... Já mu jako taky fandím, že tam nikdo jiný není. Lepší než Biden. Je lepší než Biden. Jenom to není jako úplně dokonalý. Já jsem trošku jako ještě konzervativnější, že mně se líbil Reagan. Líbil se mi JFK, i přesto, že to byl demokrat. To ještě byli noblesní lidi. Jo? Tak Reagan mám úplně na první Reagan, Reagan je bůh. Reagan je bůh. Přesto Reagan, jak se třeba choval k Michailu Gorbačovovi, když spolu měli jednání, tak se choval jako úplný buran. Tak v 80. letech, když začínala perestrojka tyhle věci a první návštěva Gorbačova Spojených států, tak se Reagan k němu choval občas trošku nevhodně a i Gorbačov ve svých pamětech říkal, že mu musel říct, pane prezidente, vy nejste můj učitel a já nejsem váš žák. Takhle se mnou prosím nemluvte. Jo, on si myslel, že přijela opička ze Sovětského svazu a přitom teda jako Gorby, jako vzdělaný právník, prostě byl ještě intelektuálně dál než Reagan, i když Reagana milujem, že jo. Tak, takže prostě... Bačovem. Mluvil jste s ním? Asi 3 vteřiny. Fakt jo. Já jsem se s ním měl setkat, když měli do Prahy na, ježiš, co to bylo, narozeniny něčí nebo nějaká akce. Ale neviděl jsem ho. Je malinký. On už je dost starý teďko. A velmi jako... Já jsem tady vyprávěl na streamu, je to krásná, dlouhá historka. Jak jste se k němu dostal, to je skvělý. To je tak dlouhá... Otevřu tu kolu na tohle. Normálně mě nabídli, když jsem byl na Frekvenci 1, nějaká agentura, konkrétní dáma, jestli chci rozhovor s Gorbačovem. A já jsem řekl, že jo. A pozorovalo to tam někdy. Tak se to tam jenom někde, abyste mě nepřepadl dozadu. To se tady stává. To už jste dole. Tak nevím. Tak vydržte. Lukáši, pojď nám dát jinou židli, jenom aby... Musíme vyměnit židli, neunese mě. Ne, unese vás krásně, unese jim, ale můžu máte to blbě nastavený, on nám kolega dá jinou. To máte takovou past tady. Ne, to stává jednou za 100 let, pane Turku. No, to tak zrovna říkal, to bychom měli zjistit, to by to nebylo znamení. O tom Gorbim. O Gorbim. A já jsem tam přijel do těch Varů. Vyměníme ji rovnou. Jo, jo. A... Ve Varech to bylo s Gorbim. Ve Varech. Děkuju. Díky moc. A s technikem na natáčení brány. Hele, já už se ale bojím normálně. Ne, nebojte se. A ptali jsme se číšníka v Pupu, co měl Gorbačov k snídani, a on řekl, že tam nikdo takový není. Jo, bylo to zatajený. Načež přišla ta paní z té agentury, asi nějaká ruská, a řekla, že se pan Gorbačov omlouvá, že mu není dobře, ale příště, až pojede, že rozhovor poskytne. Je, to je škoda. Načež do té prázdné kavárny vstoupil Gorby, přišel kam, podal nám ruku, omluvil se, že mluvil se, že příště a odešel. A byl velmi příjemný, tečka. To je skvělý. No, že ani fotku, ale mám na to řadu svědků. Chcete, abych si zapálil? Jestli tady mě uplatíte tímhle, jak mě to vadí. Já se ještě dostanu k těm politickým věcem, ale nemůžu se dočkat té sběratelské části. No dobře. Protože sbírat, já chápu, že někdo sbírá ubrousky nebo pivní tácky. No, ale máte tady vedro, už jste mě tady načapal židlí, tak do toho jsem přišel. Lukáš, ještě nám dej... Stovky přátel na Facebooku za to, že k vám jdu. Ještě ne. A teď jsem ještě řekl, že se mi v Moskvě líbilo víc než Las Vegas. Takže no to já už si můžu i zapálit doutník, jestli máte nějaký drogy nebo něco. A to ne, drogy ne. Online jako. Lukáši, dones prosím tě nám ubrousky nebo něco takového. A co to znamená sbírat auta? Kolik jich máte, jestli to není tajný? To je dobrý. Hlejte se, mám jich málo, protože jsem se rozhodl, že mě to tak nenaplňuje, jak jsem myslel. Já jsem byl megaloman dřív trošičku, takže já jsem měl jednu dobu možná až 100, ale spíš jako kolem 80 aut. A teď jich mám malinko, teď jich mám něco jako přes 10, třeba 15. A ta vášeň se utlumila v absolutní kvalitě. Jste a takže mám sbírám britská auta, mám teda jedno americký taky, to bych vám udělal radost. Máte doče? Je to od Moparu, je to Imperial Le Baron, prezidentská limuzína po Omaru Bongo, po prezidentovi Gabonu. Úžasný auto.
z roku 68. A ty auta všechny jedou, 7, 2 litrů. Pane Turku, to všechno je funkční? Teďkon mám všechny auta funkční, kromě jedno je, se dodělává. Jedno se dodělává rekonstrukce a bude hotová za pár týdnů. To je první vyrobený Jaguar XJ RS, první R-kový Jaguar v historii, 12-válcový. Tak on byl sice v muzeu Jaguar, ale mně se ten stav jeho stejně nelíbil, že stejně jsem ho rozebral a stejně ho renovuju už několikátým rokem. Pak mám Rolls-Royce Camargue, první vyrobený kus, ten aktuálně má vyndaný interiér a ošetřuje se mu karoserie a spodek a tyhle věci. A pak mám Lagondu 2, která je úplně rozebraná a nevím, kdy budu mít energii doskládat, zbytek jede. Zbytek je úplně 100% stav, vlastně období, muzeální stav. Když jste měl 80 aut? Mm-hmm. Už tak v 25 letech. A to byly jaký auta? Jako třeba? Jaguary většinou. Jaguary, Bentley, Rolls-Royce. Vždycky jsem měl pár Mercedesů na běžný jezdí. Pár Mercedesů na to běžný, na nákupy a tak. No, mamuty takový ty, to znáte, ne? Ty velký S-ka z 90. let. Tomu se říká piano. Ne, to je to předtím, to je Ečko. Tohle je mamut. To Gorbačov tím jezdil třeba. Aha. No, teď jsem viděl, někde na YouTube ukazovali auto po Sarámovi. Neviděl jste v té takové... To je ta Lagonda. S takovým zlatým tím to bylo černý. Teď v médiích. Jo, počkejte, no tak takhle. On měl Mercedesy, on měl... Vevnitř nic moc, ale... On měl Číny. On měl Číny tři. A měl i ten Rolls-Royce Camargue, co mám já, tak měl jeho syn, Uday Hussein, zlatý, a já mám takový zlatozelený. Jsem chtěl koupit auto přímo po něm taky. Záleží na tom, po kom to auto je? Mm-hmm. Určitě to je jako zajímavá a důležitá část historie. Po kom to auto je, jaký má původ, výrobní číslo a hlavně vzácnost toho konkrétního modelu. A taky, aby to teda zapadalo do té sbírky, kterou máte, kterou jako skládáte, nebo... To, abyste měl nějaký styl, že jo? Abyste si nekoupil jeden červený Ferrari placatý nový a pak abyste si nekoupil Dodge z 30. let a pak abyste si nekoupil, nevím, Volhu a jo, prostě aby to dávalo nějaký smysl, aby to nebylo jako muzeum kuriozit prostě. Mm-hmm. Tak to je můj jako směr, je nějaký designový směr, většinou to jsou britský auta, hodně s exkluzivním designem, s exkluzivníma karoseriema. Od mých nejoblíbenějších jako konstruktérů a designérů. A vy to někde ukazujete, nebo? Teď jsem třeba byl... Jezdíte na takový ty... Jako jsou ty legendy v Praze, taková ta velká automobilová slavnost. To bylo na výstavě. Ano, tak tam na tom já se podílím, to organizuje můj kamarád Lubor Kost, to celý vytvořil, už je sedmý nebo kolikátý ročník. To nahradilo všechny autosalony, všechny akce. To je největší automobilová akce v České republice a díky bohu za ní. Pak mám vlastní akce, protože jsem prezident toho Jaguar klubu, tak děláme vždycky třeba na podzim konkurs d'Elegance v Karlových Varech, vždycky v říjnu. Už jsme dělali 15 ročníků, možná teď bude 16. Takže už docela dlouho to dělám. A, takže na těchto akcích vždycky jsou, je možnost ty auta vidět, minimálně jedním tam jako přijedu vždycky. A na těch legendách jsem teda jedinkrát v životě vystavil pět těch asi jako nejvíc jako zajímavých vzácných aut jako vedle sebe. Mm-hmm. Prosím, a ten Jaguar klub, tak to je lidi, co mají Jaguary, jo? Lincoln klub neexistuje? Já si myslím, že jsou kluby u těch Amerik spíš jako všeobecní. To jsou kluby s americkými autama. Nevím, jestli to nějak moc rozdělují. Vím, že Corvety mají svůj klub, Mustangy mají svůj klub. Jestli Lincolnisti, nebo lidi s Cadillacama. Mustanga jste měl taky nějakýho? Ne. Mustangy nemám rád. Nemáte rád? Nemám je rád. No. No, jak s tím mám stopletu? Nějaký takový auto jste měl, to mě někdo vyprávěl. Ale to není důležitý. Lidi, kteří mají Jaguary, tak se združujou, posílají nějaké příspěvky a jedno... Já jsem to udělal zdarma. Já jsem to udělal tak, aby nikdo nic neplatil, aby mě nikdo nepopotahoval, že na těch akcích je špatná organizace nebo něco. A z čeho to platíte? Já jsem to platil vždycky ze svýho, anebo přímo na těch akcích se platila jenom ta konkrétní akce, nebo si každý platí všechno za sebe. Ale nikdy jsem to neudělal, takže bych zavedl příspěvky. Zavedl jsem dobrovolné příspěvky a platilo to jenom pár lidí. A tam může přijet někdo, kdo má úplně obyčejného Jaguara, ne žádnou jako hogofogo? Neměl by. Máme ve stanovách, že by to měl být klasický model, že by měl být v hezkém stavu, že to auto má být naleštěný a tak dále. Ale ne, není to tak striktní. Samozřejmě, když si někdo koupí dieselového kombíka na bazoši, nějakého X-Type, tak to není úplně auto na srazy. No. Takže to jako z toho tam radost nemáme, ale zase i tyhle lidi jsou třeba fanoušci, takže se přijedou podívat na ty pěkný
klasický auta třeba z těch 80. 70. let nebo 90. na ty klasický velký Jaguary s těma pořádnýma motorama. Co vás zrovna tom Jaguáru jako uchvátilo? No já to úplně miluju, to je prostě ta závodní historie Malcolm Serville, moje osobnosti kolem toho. No, konstrukce, podvozek, design, to je úplně jinde. Tak jako do 60. let, do ropné krize, do 1973, ty Američani byli desítky let nad vším dopředu. Já když vezmu ten můj Imperial z roku 68, tak má skoro 400 koní, má automatickou klimatizaci, má jak má ty elektrický malý trojúhelníčky v oknech, úplně všechno. Prostě takovou výbavu, jakou dneska auta nemají a vlastně jede přes 200 a jezdil s tím prezident, jo, prostě v 60. letech. A dneska auta nejsou tak pohodlný a luxusní jako to auto z roku 68. Ale po té ropné krizi a po těch ekologických nesmyslech a restrikcích a bezpečnostních nesmyslech, které prostě v 70. letech začaly vládnout v USA, tak se ty auta strašně zhoršily. Jak to? No, prostě jste měl z 8-litrovýho auta 200 koní najednou kvůli restrikcím a musel jste tam mít ty x-mílový nárazníky. Ta společnost začala být příliš konzumní, ta auta se musela zlevnit, zmenšit, už to prostě nebylo ono. Ceny paliva s tím udělali mnoho, tak jako to dělají v Evropě. Co si jako člověk, který těmto věcem rozumí, a navíc ten politolog, myslíte o tom, že budou mít motoristé v Praze svoji politickou stranu? No, já jsem z toho nadšen. Jste z toho nadšený? Já jsem z toho úplně nadšen a i přesto, že nemám žádnou politickou ambici a nechci být nikde členem a ani mě vlastně jako komunální politika moc nikdy nezajímala. Zajímá mě jiná, jako ta velká politika. Tak z toho to jsem nadšen, protože mi to obtěžuje ten zelený aktivismus, mi obtěžuje život každý den, v desítky let. A to, že někde byly dva pruhy, oni to rozkopou, je tam jeden pruh a cyklostezka, to je pro mě úplně fatální. To, že máme cenu za cyklostezku 50 milionů korun za kilometr v Praze a na Kladensku. Je to možný? To jsou světové rekordy. Je to možný, normální cena cyklostezky je 1 až 5 milionů a my máme ve Vysočanech máme za 300, za 150 milionů třeba půl kilometru a Rokitka stála 50 milionů kilometrů. To se mi nezdá. Já jsem to na mé googlil a třeba si to někdo vymyslel. Já to jako, já jsem to neviděl, jak ty peníze za to doplatí. Čeho je to důsledek? To už začalo, ale v době, kdy o Green Dealu nebylo vůbec žádný... Ne, tak žádný... sociální inženýři v Evropě a následně jejich jako zaslepení piráčtí příznivci a zelení fanatici si třeba nevšimli, že třeba Praha nebyla na rozdíl třeba od Drážďa nebo od Berlína srovnaná se zemí. Takže nemáme ty široký bulváry, že nevíme, co na ně. Tady prostě na to místo není, že jo. Tady jako, a navíc tady vznikne, díky tomu, jak moc ty magoři jsou jako zhovadělí, tak prostě tady vznikne to, že musíme předjíždět cyklistu 1,5 metrem. To nikdo nedělá. A máte cyklopruh a vedle je cyklostezka. A kolik jich tam napočítáte těch cyklistů za den? A tady v Holešovicích, nebo jak vypadá Karlák? Speciální Holešovice jsou. To je bomba, co? Jak jsou tam ty plastový? Já teda se přiznám, že jsem párkrát přesto jako jo, to jsem ještě nepodařil. Větším vozem jsem to jako trošku ignoroval, no. Fakt jo. Ale je to gumový a normálně to jde jako zničit. Jako je pravda. Jenom, když to přejdete rychle, tak to všechno takhle. Je pravda, že jsem tam nikdy neviděl ani jednou cyklistu. No, ale za to je tam pěkná zácpa. Jak je tam ano, průkný, to je pravda. No. A ještě je tam taková zajímavost, to už tady taky zaznělo. Víte, když jedete z Prahy 8 po mostě barikádníků. Ano. A nepojedete na Argentinskou, ale odbočíte kolem toho autobazaru takhle ano. A potom železniční mostě a potom vyjedete přímo na magistrálu. Rozumíme si, kde? Tak před tím mostem je cyklostezka, která z ničeho nic před tím mostem prostě končí nula. Takhle tam čára a už nikde nezačíná. Geniální. My jsme mohli zjistit její cenu. A to někdo dělá schválně. Tohle to dělají piráti schválně a ještě malujou ty přechody na magistrálu, když je tam podchod, že pan Hřib prej, jsou ty průchody v Praze jako zaplivaný. Říkal, jo. Říkal to Petrovi Macinkovi. Říkal to Petrovi Macinkovi na Prima CNN News. A vlastně já, jako nepolitická osoba, tohle to podporuju a to všechny prosím, ať si to najdou, motoristé sobě, ať to volí, ať ta Praha prostě jako v září se začne prostě měnit k lepšímu. Jenom ať ty motoristé tam mají nějaký zastání. Já si totiž myslím, že ten Petr Macinka s tím má obrovskou šanci. Má, je to, velmi inteligentní člověk. Jako... A teda musím říct, že jako málo kdo má takový politologický a politický přehled jako o všem možným. Trávím s ním večery velmi často.
chodíme na pivo, je to prostě úžasný, úžasný člověk. A věřím mu, že tenhle jeho plán může vyjít. A prostě ta strana motoristé sobě jako mluví z duše 10 000, 100 000 lidí, kteří tady jezdí autem, a milionům lidí po celé Evropě a ve všech městech. Akorát, že málo kdo má jako na to tu stranu založit, on je to poměrně komplikovaný. Jasně. A má málo sil a schopností na to ty lidi dát dohromady. Protože samozřejmě všechny ty politické subjekty, za nima stojí nějaký miliardář nebo nějaký peníze bohuji odkud a potřebují si prosadit nějaký svoje zájmy, že jo. A to, aby prostě jako se nekazili dopravy, aby se nedávali dotace na tyhle věci, tak to vlastně spíš proti těm zájmům. Mm. Takže mně se to moc líbí a nechci teda dělat reklamu konkurenci, ale na Vox TV, kde já mám svůj politický pořad, tak tam dneska teda v 8 večer vylezl pořad mě a Petra Macinky, kde já byl poprvé v životě trošičku jako napůl v roli moderátora, protože on o tom ví víc, takže já jsem zase spíš jako, měla to být volná diskuze nás dvou, ale spíš je to o tom, jakoby, co je špatně a co by se tady mělo změnit v té Praze. A je to asi hodinový rozhovor a je to na Vox TV, Petr Macinka, Filip Turek, každý si to tam najde. A tam vy máte pořad na Vox TV. A já mám na Vox TV právě vždycky v neděli vyjde pořad Požních k Turkovi, kde já komentuju politiku, ale i třeba teď třeba moje zahraniční cesty do Afriky, protože jsem se teď vrátil z Ugandy. Takže různý věci, máme tam různý témata. Teď tuším příští téma bude Izrael, Palestina, takový jako složitý témata, na který každý ví, že jsou třeskavá, každý se o nich bojí mluvit. Tak já tím, že nikam nekandiduju a tím, že ještě je mi to nevíte, jako jedno, tak si můžu říkat o všem jako tak, jak si myslím, že to je. Že? A teď nově tam máte show teda s Petrem Macinkou. A teď nově, dneska nevychází tuším Požních k Turkovi, ale místo toho je tam show s Petrem Macinkou, kde se tohle všechno bude řešit. Tak a jdeme na dotazy lidí. Ano. Jaderný Ježíš nám posílá donatík a píše dobrý večer vám přeji, a Tesle obzvlášť. Jaderný Tesla. Ježíš. No tak, to já jsem se taky Ježíš, ještě s tou Teslou jako. Mě zaujal jeho jaderný jako nick, jako Jaderný Ježíš, si říká, to je fenomenální. Nevěřím, že jezdí Teslou, Jaderný Ježíš jezdí určitě Bentley Arnáš jako Hannibal. Jaderný Ježíš, vy víte, kdo to je? A jako já, nevím. Jaderný Ježíš je náš kamarád Honza, který jezdí MHD. Jezdí MHD no. A je to Jaderný Ježíš. Já jsem z něho nadšen. Ale je strašně chytrý. Já věřím, já to vidím, že to je správně jako napsaný, což dneska, v dnešní době je vzácnost. Z Clubhouse ho znám. A vím, že je to taková narážka, že musí o mě něco vědět, protože Tesla je vlastně něco, co mi hrozně vadí. Mě nevadí jezdit elektromobil, ani mi nevadí třeba Nikola Tesla, to byl úchvatný balkánský vynálezce. Ale vadí mi, že vlastně Elon Musk zlomil tu velkou trojici ve Spojených státech. A to budete mít ze mě radost, protože Ford Motor Company, GM, Mopar, tři největší výrobci, kteří nám vyhráli druhou světovou válku, každý druhý bombardér se vyráběl ve Fordu, že za války a tak dále. Tak tyhle značky 100 let živily Spojený státy jejich ekonomiku. Detroit. To prostě bylo něco, co bylo pro Spojený státy ekonomicky úplně nejzásadnější. No a v novém tisíciletí se povedlo někomu, že Spojený státy začaly chovat jako socialistický objekt, jako Evropská unie dotační, a začaly dotovat výrobu Tesly, protože je elektrická. Přitom GM v 97. vyráběl první elektromobil, teda mimochodem. A GM nikdo ale tu dotaci na to nedal. Bez tady těch okolností, kdyby to nikdo vůbec nevěděl, je vám to auto sympatický? To je hrozně hnusný. To je úplně prostě odporný. Jako od začátku. Náhradní díl číslo 1 v každém katalogu náhradních dílů je přece karosérie. A když někdo zapomene ten nejdůležitější díl toho auta, tu karosérii udělat jako aspoň trošku jako koukatelnou, tak to je podle mě zásadní chyba. To auto vypadá jak nějaká jako korejská kopie Mazdy ze začátku 90. let. Jako ten design je úplně bezcenný. Ta Tesla truck nebo Cybertruck, jsem našel tak to jsou třeba zase okopírované designy. To jsou okopírované designy, to je normálně Bulldog Aston Martin ze 70. let okopírovaný. Všechny ty Tesly, to je normálně, to je okopírovaný nějaký asijský design prostě, nebo to jsou 90-kový projekty prostě Chryslerů a tak dále. To jsou obšlehnutý designy prostě z 90. jako od Američanů a od Japonců. Tesla nemá design, Tesla nemá karosérie, takže Tesla mi vadí, je tady 6 200 000 aut v republice, z toho 1 000 000 aut v Praze a ze všech těch aut je 10 000, první 22 to bylo 10 000 40 elektromobilů, z toho je 1 400 Tesel, takže ta Tesla jako relativně úspěšná je.
Ale jako proč? Jako 1400 je úspěch, jo? A tak malou zemi. Tak je to více jak desetina všech elektromobilů, že jo? Ale není to úspěch. 10 000 elektromobilů z 6 milionů aut znamená, že jsme součástí nějakého pokusného cvičení. Protože prostě reálně ty elektromobily ještě nejsou jako otestovaný a ještě nefungují, když jich je 10 000 z 6 milionů. Jenže... Takže mi přijde zajímavý, že vláda Evropské unie nám řekne, že od určitého momentu budeme muset všichni jezdit elektromobilem, i kdyby tady nebyli, nebo i kdyby prostě jsme se postavili na hlavu. Ta drahá elektrika, nebude to kdy době, a tak blackouty a teď jako, já nevím, jestli někdo viděl, kdy hořet elektromobil, ale já bych nechtěl bydlet v mrakodrapu, kde je 7 pater garáží pod zem a tam v jednom patře začne hořet Tesla. Jako to hoří nějak jinak? To hoří nějak jinak. Fakt jo? To hoří jako víc. To hoří jako, že pár dní klidně. No. A hoří to jako s takovou intenzitou, že to naruší statiku celého domu. Mhm. Víte, jak se hasí Tesla? Jako oficiální způsob je, že hasiči přistaví kontejner, kde je asi 50 000 litrů vody a tam se dá na týden nějakým drapákem a tam ona musí týden být, aby jako bylo bezpečný to vyndat. Aby nevybuchla nějaká ta baterie a tak dále. To jako je dobrý, no. A ještě si představte, že jdete Teslou, nabouráte, ona začne hořet a vy jste tam zaklíněný. Myslíte, že ty hasiči, co přijeli, vezmou tu hadici a začnou na to něco stříkat? Vytáhnou mě. Nevím, no, to nevím, jak. No. Jež, tak, tak Teslu nemáme rádi. Ne, nemáme ji rádi, já ji rád nemám. Ani já, ani a si jako každý koupí, jenom prostě mi připadá divný to nějak zvýhodňovat státem. Teda nechci, aby si kupoval. A jak si se jim líbí, tak ať si ji koupí, ale ať jim na to nikdo nedává dotaci, ať jim někdo kvůli tomu nedovolí parkovat na modrý čáře a takovýhle blbosti. Já všem říkám, aby si hlavně nikdo nekupoval Lincolna. Ať jste jedinej v té Praze. Tak. Já vás vždycky vidím. Já jsem totiž ještě nepotkal nikoho se stejným autem. To já mám stejně. No, takže tak u vás nikdo Bentley Arnáš T, ať si nikdo nekupuje teď aktuálně. A jste s tím tady? Nejsem, já jsem přijel taxíkem. Já za váma tím Volvem S90. Tak Václav Seidl. To je také náš sledovatel, skvělej pán. Ano, a dělá něco s autama. Dělá něco s autama. No, už to vidím. Má tam krásnou odbornou otázku. No, v čem je odborná? Dobrý večer, co si myslíte o vstupu Tata, co to je? Ratan Tata je jeden z nejbohatších Indů a založil automobilku Tata a vyráběli automobil Tata Nano, což je nejlevnější auto na světě, který stálo pár tisíc dolarů. Ale je až po těžký průmysl, po nákladňáky a všechno. Prostě Tata je největší průmyslová prostě společnost v Indii a Ratan Tata koupil koncem nultých let Jaguar Land Rover. To je F-Type bych doporučil, tak jak se pán ptá, tak bych F-Type z nových Jaguarů doporučil, protože to je úžasný auto a je to takový symbol začátku konce. Já teď přemýšlím, pane Turku, jestli se mám udělat vola, ale to už jedno. Já v tom nemám jasno. Jaguar a Land Rover je to samý? Jaguar Land Rover je jedna společnost. Tam byla fúze, je to jedna firma. A teď mi opravte, existuje jedno auto, ano, což je jediný SUVčko... Mimo Lincoln, který se vám líbí, a je to Range Rover. Je to tak? No, když je to kabriolet. Jo, takhle. Jo, to je nějaký Evoque otevřený, myslím. No, a já jsem se na něj jel dívat do Domažlic, jo. Protože jsem si říkal letos, že bych ho před... No tak jako podpoříte tím můj oblíbený koncern, ale jako pro mě už by no, to rozmluvili nebylo, mě to. No, já bych vám to asi taky rozmluvil. Zaprvé to bylo bílý to auto. No, to je divný. No. To je divný. Můžu rovnou jít ze sanitku. No, tak a pozor, on tady píše. A jaký současný model a motor byste doporučil začínajícímu Jaguaristovi? No, doporučil bych Jaguar F-Type. Třeba Jaguar F-Type, tak F-Type bych určitě doporučil. Tady píše, no. Jiný model bych asi už nedoporučil a doporučil bych určitě 5-litr 8-válec, protože to je jeden z posledních Hojkánů, už se přestává vyrábět. Nevím, jestli to ještě letos vůbec vyrábí, protože Range Rover třeba už ten motor mít nemůže letos, takže bych koupil skladový nebo pár let starý auto s 5-litrovým 8-válcem, nějakých 575 koní nebo kolik. Má to krásný zvuk, hezky to jezdí. Jo. Je to jedno z posledních takových aut, no. Příště už to bude vypadat jinak, ten nákup. Říkal mi pan Julian, který prodává ty americké auta. Mm-hmm. Když jsem tam byl, tak říkal, mě se tady skoro nikdo neptá, kolik to žere. To je zajímavé, že se na to lidi neptají. Tak mi ty americké auta žerou málo. Vám říkal, kdo tohleto? Já to vím. 13,3. Já jezdím za 28,7. Aha, tak to chápu.
Mám 675 litrů biturbo Rolls Royce. No, to jsem na tom dobře ještě. To jste na tom dobře. Mně když něco žere do 20, tak to je jako na daily super. Tak, Marian Mihalo posílá 2 eura. Mr. Turek. A co, a tady chybí nějaký písmenko asi. A co příště jako, že mám, co kdybych se přijel podívat na Zemplín. Jako Zeppelin? Zemplín, veterán. To bude Zemplín, zemplínská šírava. Jo, jako. Zemplín. No. Já nejsem si jist, jestli se přijdu podívat. Já určitě letos v létě budu třeba v Bratislavě nebo tak, protože občas příští víkend mám nějakou rozhovor a autogramiádu v Ostravě. Teď včera jsem ji měl ve Všenorech, takže určitě pojedu na Slovensko, ale letos to vidím jenom na Bratislavu. A nemám úplně tak moc čas, že bych jezdil na různý veteránský rally, veteránský akce. Autama jsem strávil aktivně celý život a teď už nějak se chci věnovat jako těm autům, těm, na který se úplně specializuju, takže já radši, když se chci jako pokochat, tak jdu do svého soukromého malinkého muzea a tam se dívám na své auta. A ani na to nemám čas, takže asi se bohužel tam neukážu. Jak to teda fachčí, když vy máte několik aut a samý dobrý a přijedete na rozhovor taxíkem? Já jsem, jsem viděl tu adresu, tak jsem si říkal, no tak tady jsou koleje a magistrála, tak jsem nevěděl, jestli tady můžu zaparkovat. I kvůli tomu, jo? No. Tady přímo před dveřma. No to, tak příště já vám přijedu opravdu jako něčím super. Jako to parkování je tady skvělý, já jsem nevěděl, tak jsem radši vzal to s řidičem. A takže počkejte, takže vy přijedete příště tím Bentley? Můžu. A nebo ho možná prodáte, ne? Taky do týdobě. Já možná budu muset po tomhle rozhovoru, protože si teď jsme pro Rus. Ten jako taky pro ruský švábečko, díky tomu, že jsem šel za vámi do rozhovoru. A ještě jsem řekl to s tou Moskvou, že se mi tam jako líbilo. Tak. A pozor, mně se tam líbilo i v Ugandě, jo. To je jako, já tím nechci říct, že by to měl být nějaký náš vzor, jo. Ta doprava v té Moskvě a to, jak ty blbci tam postavili ty silnice v podstatě jako koryta řek, že pokaždý, když jim zaprší, tam jsou nejšpinavější auta na světě v Moskvě, že jo, protože normální člověk staví silnici tak, že udělá nějaký podloží a postaví silnici tak, aby z ní stékala voda. No tak Rusové jsou debilové a prostě to postavili jako lavory, no. To jsou koryta řek, jsou všechny silnice v Moskvě, jsou vlastně jako bažiny, no. Tomu novinářovi, co vykřikuje, že jsem ruský čváb. Ale je to jako super člověk, ale prostě no má takový to zjednodušení. Ne, je to vždy, že to je blb, který nepřemýšlí. Tomhle asi jo, v tom konkrétním bohu. Ale mám ho velmi rád jinak a mrzí mě to, že právě lidi, kterých si vážím, tak mě vždycky jak takhle zaseknou, že takhle jako stupidně nějak jako skřiveně reagují jako kvůli já nevím čemu, jo. Tak nevím, jestli u vás tady byl, já nevím, třeba možná pan Kocáp u vás byl, nebo nebo tady byl Vondra možná, někdo Vondra tady byl. Nedostal od nich taky varování, že já jsou pro ruský šváb. Není Kocáp náhodou pro ruský šváb, když se s náma tady mluvil? Kocáp je všechno ostatní. Ne, já vím, že teda jako ty vojska odsouvala tohle, ale mě to jako mrzí, že jako, jo. Nevím. Já jsem shodou okolností dnes slyšel rozhovor s Kocápem nějaký a no, ale to tady není důležité. Já vůbec se k němu nechci vyjadřovat ani pozitivně, ani negativně. Mně se líbil pražský výběr třeba tyhle, ale asi bych jako ne lidi neškatulkoval, že jsou pro ruský švábové jenom na základě nějakého dojmu. Petr Komínek nám posílá kilo a píše: dobrý večer, posílám příspěvek na tabákové výrobky a lepší židle pro hosty. No tak to děkujeme, tak já vám vezmu ještě jeden. Ale kuste, kam chodí host do fitka? Chtěl bych vypadat také tak. S pozdravem, agent Zeman. No, tak to teda, hojte, já byl před pár lety na operaci a jak jsem byl v té formule od roku 2015, tak pardon, ježiš, já tady mluvím jako v hospodě, tak jsem tam byl jako nucený přestat cvičit, takže já vlastně, a já mám jako fitko doma, já mám normálně. Počkejte, tomu nerozumím. Činky a cvičící stroj mám normálně doma. Takže chodí domů do jo, ale já moc jako necvičím, protože prostě mám problémy se zády a nevejdu se a tak do formule. A to je z té formule? Jo, já jsem na to moc veliký. A já normální moje váha je 110-115 kg, když jsem jezdil formule, jak jsem měl 108 a vždycky jsem zhubnul na 104, abych sám vešel. Mm-hmm. A ještě mi řekněte, kolik jste jel tak nejvíc? Máte to? To nejezdí rychle, to vy jste na okruhu, takže to tam na nějaký rovince jedete nějakou rychlostí. Tam jde o to, jak rychle jezdíte v zatáčkách, jak efektivně rychle ta věc brzdí.
že třeba z maximální rychlosti máte, já nevím, 2-3 vteřiny na to dobrzdit do té zatáčky a ta formule není, oni si všichni lidi myslí, že to je o nějakých velkých rychlostech, ale to jsou dálniční superauta, nebo Formule 1 jezdí, jako jezdí rychle, ale stejně, když vezmete nějakou Bugatti nebo něco, tak ty jezdí po dálnici přes 400, nebo já jsem asi taky po dálnici, třeba přes 350. Ale jako v autě, jako na okruhu závodním jsem v životě jako přes 300 asi nejel, jako si myslím, že jsem, že tak rychlý auto jako v podstatě žádný není moc, aby... No a nějaký pan podnikatel nedávno v Německu? No to je pan Radim Passer a jeho syn, můj velmi dobrý kamarád, Radim Passer junior, tak udělali ten rekord v Německu s Bugatti Chiron Sport, mají krásnou novou a mají Bugatti Veyron. A je to rozumný, je takhle rychle? Je. Jo? Co kdyby té rychlosti... Hlejte se, tak jako úplně to nepovažuji za, že by to bylo nějak jako geniální počin, protože jedete rovně a to auto je na to postavený. Nicméně to s tím autem reálně z těch majitelů asi nikdo jiný neudělal. Dělá to tady Richard Chlad, můj velmi dobrý kamarád, a Passerovic, což je jako rodina, s kterou se přátelím. A líbí se mi na tom ten fakt, že to udělali v Německu. Tak v těch 90. letech, když člověk byl v Německu, tak si připadal jako takový chudej příbuzný. Oni sem jezdili za těma děvkama chlastat, že dělali tady bordel. No a teď tam jezdí těma Hyundaiem a potom v Německu v levém pruhu 103, v pravém pruhu s Kia jede někdo 101. Tak mi to přijde dobrý, jo, tam je 4 kg Bugattkou za 90 milionů. Jste havárku někdy? Asi 15krát. Jo? Jako v autě úplně? V autě, ve formuli, jo. No, všechno za sebou. Mám kolena. A to tam vlezete po druhý, když to jednou, tak to... Já to mám rád. Já to mám rád. Ale prosím vás, havárku normálně nikdo rád. I tu havárku dřív jsem říkal, že i to se mi líbí. Jako, já byl úplně jako masochista. Ale samozřejmě pak už, když už mi bylo přes 30, tak už jsem to tak rád neměl. A třeba v té formuli, když do mě narazila formule, takže mi málem jako usekla hlavu, protože normálně oni tam udělají želvičku v té formuli, že jo. Ale já vypadám jak labuť, jo, z té formule jako trčím. Jak uděláš želvičku? No ne, tak jste v tom kajaku, jo, a oni, jako když se třeba, jako, když má nějakou havárku, tak on tu hlavu jako stolá jak želvička. Když to mě ta formule nekončí tady, ale já z ní jako trčím, že jo, takže já želvičku jako neudělám. Takže vy to odskáčete ještě víc. No. Takže já vlastně jako bourat moc jako takhle třeba na tu hlavu tam jako nesmím, nebo nějakou jako... A ještě k těm vašim, zpět k těm politologickým aktivitám. Ano. Jak vidíte prezidentské volby? No, prezidentský volby, no tak jako, no nejsem z toho nadšený úplně, no. No tak to. Jako generál Pavel je pro mě taky komunista, všichni ostatní jsou. Tam asi teda ty, co mají šanci, pan Babiš je taky bývalý komunista. A prostě, já si myslím, že teda dobře, tak v té aktivní politice, v té exekutivní, to není asi tak, bohužel tam i ODS je prolezlá vlastně jako bývalýma komunistama, kolikrát to jsou osobnosti se supernázorama, ale... Ten prezident by měla být taková nějaká morální ikona, podle mě. Aspoň teda, co se týče těchto názorů. Jestli někdo je komunista, tak vlastně by měl být jako radikální levičák. Jak může být v druhé části svého života najednou v ODS, nebo jak může být najednou generál v NATO. To mně přijde prostě zvláštní. Jak člověk, který je jako aktivní voják, opravdu, na který je pozitivní hlášení z komunistické strany, že mu jde skvěle, leninismus, že ho skvěle aplikuje prostě ve svém družstvu a tak dále. A v 80. letech, kdy prostě už každý ví, že to je svinstvo, tak ten člověk je aktivní komunista, který má ještě pochvaly z toho komunistického vedení. A teď je jako morální ikona, protože má ten elegantní knír a má takový to až skoro masarykovský vzezření a prostě lidi jsou z něho hotoví. A jsou z něho hotoví jako liberálové a lidi z nějakých milionů chvilek. A tihle lidé mi jako říkají, že to by byl nejlepší prezident. Tak to mě jako děsí a vlastně ten Babiš jako taky. Prostě za prvé je to Slovák a za druhé je to prostě bývalý komunista. Jako jestli byl v ekonomické složce STB, tak neměl nikdy lhát, že tam nebyl a měl říct, no tak jsem hájil zájmy Československa, prodával jsem fosfáty v Sýrii tohle a měl jako vysvětlit, co dělá ekonomická složka STB, že nikdy nikoho nemučil ve sklepě. To si snad ani nikdo nemyslí, ale prostě ten člověk a priori lže a je Slovák, tak by neměl být český prezident, pokud teda nespojíme zase Československo. Středula? Hajte se, je to socialista, levičák. Ano, určitě má podporu lidí, určitě teda má skvělý vyjadřování. Určitě je to inteligentní člověk, ale pro mě je to levičák, pro mě je to prostě předák odborářů. Jako já jsem jako konzervativní pravičák, mě tohle teď nejde. Teď jsme ho tady měli. Já věřím, že je inteligentní, že má skvělý vystupování. On vlastně nic neřekl. Takový jako teď.
Pro mě ne. No. Jako dřív jsem ho úplně nesnášel v středu. Jo, prostě pro mě to byl levičák. Já jsem říkal, no to se normálně jako v knížce bude levičák a tam bude jeho obrázek vedle toho. Opravdu jako ideolog, prostě odborářský předák, jako za mě úplně jako špatně, jo. A jako tam od něho nějaký pravicový názor nelze čekat, což na Hrad není tak důležitý. Takže ne, taky ne. Jak očekáváte, že se zachovají ti voliči? Po té trojici. Havel víc než vy. Teď. No už jak jste naši. Havel, Klaus, Zeman. Voliči no. Mají nějakou zkušenost, mají nějaký jako něco. Teď jsou tady ty média. Já teda i Zemana nemůžu jako překousnout, nemůžu ho přečkat. Jo. Já jsem vždycky byl příznivce, tak v 90. letech pro mě byl Havel jako morální ikona nějaká. Že jo. To potom, co se dělo po balkánském humanitárním bombardování, to nebudem se o tom bavit, prostě to asi víme, že ten názor se u mnoha lidí na to změnil a po roce 2000 to jeho adorování čehokoliv, co udělají Američani, kdyby vybombardovali půlku Arábie, tak prostě by Havel řekl, že to bylo v pořádku, ale pak zase z některých těch jako výroků jako slevil, takže dobrý. Pan prezident Klaus je ikona samozřejmě, prezident Zeman, to je člověk, který ani já jsem jako nemohl volit prostě. I přesto, že jsem jako toho Drahoše tam fakt jako nechtěl, tak já jsem prostě říkám, pro mě Zeman taky byl v KSČ v 68. Takže zase tak dobrý prognostik není, protože já teda, kdyby byl dobrý prognostik, tak na jaře v roce 68 bych úplně do KSČ nevstupoval. A takže já jako jsem z prezidentů smutnej dlouhodobě a myslím, dobře, že ty volby nedopadnou dobře, a, ne? Že tam nikdo jako fajn a nebude. A na to se ptám, protože lidi mají nějakou teď zkušenost. Jo? Ano, ano. Tak to ovlivní tu volbu. No tak určitě jako na rovinu, tak ten Zeman v prvním období nebyl tak strašlivě, jako je v tom druhém. Jo. Potom, co teď, jak teď Miloš Zeman jako působí, to druhý volební období, tak si myslím, že opravdu kdokoliv tam bude, tak bude jako nějak jako snesitelnější, než je dobře, než ale já se ptám Zeman. Na to. Teď mají nějakou zkušenost, nebude si ten volič podvědomě říkat, chci někoho mladýho? Jako no, kolem 50? Nebo ženskou, že jo? Nebo ženu třeba, aby... Mohli by si to říkat. To si říkám, že to bude tak... Mohli by si to říkat. Jako proto taky tam nějaký ženy jsou, jako myslím, jako nebo o tom se mluví, že by tam byly nějaký no ne, tak no. Paní z Brna, ta paní už to řekla. No, řekla a my si ale ani jeden nespomenu na její jméno. Já si vzpomenu z pohledu. Jestli to není jako špatně. Nerudová. Ale ano. A to je určitě dobrá, nevím, lektorka. Ona je učitelka. Učitelka, no, ale. Jestli to je jako dost k tomu být prezident? No není, samozřejmě. Není, no. No. Já bych chtěl, aby tam byl politik, někdo no, s tou určitě profesí. By to mělo být někdo, kdo prostě 10-20 let se jako pozitivně... No. Teď by nám někdo řekl třeba Kalousek, že? To jsem vám chtěl říct. Teď budeme uvažovat, protože my jsme z pravicově založení lidi, tak pro ruští šváby teda. Pro ruští šváby ještě tak to tak na okraji, na vozdobu. Ne, tohle kdyby mi někdo řekl ještě před mým tátou, tak mu můj táta zlomí čelist. Jo. Fakt, já jsem jo? Jako z rodiny, která ty Rusy teda jako nenávidí. A já teda naopak mám i ruský kamarády, takže já nejsem jako, že narodil ses jako Rus, tak patříš někam. To jako takhle já nemluvím, ale můj táta třeba ten je radikální. Jo. Počkejte, a chceme někoho, kdo je z nějakého politického prostředí? Nebo no, já určitě, jako pro mě prezidentská pozice je vrcholná politická funkce. Tak, a nakonec, když budeme takto my tady spolu vylučovacím způsobem určovat kandidáty, skončíme u Topolánka. No toho někdo nezvolí, protože... No nezvolí, ale rád, je to že? Pravicový člověk, řekněme... Praktik politik s nějakým, není starý, prostě je ve formě a tak. Já myslím, toho já se bojím takhle, že u těch lidí budou uvažovat. To se určitě nestane a já sám bych vůči němu měl mnoho výhrad. Ale je pravda, že když bych to teda srovnal s těma, ať už s těma komunistama, nebo s těma úplně nekvalifikovanýma lidma, nebo s aktivistama, jako je Hilšer, který teda nevím, taky kde vzal ten, to svoje sebevědomí. To je reklama. Ten ví dobře, proč to dělá, no. Tak já vím, že běhal na Hatej vždycky někde jako aktivista u Hradu, že jo, dělal tam nějaký věci a teď tak se rozhodl, že... vždycky, ale běhal jednou, no. No tak dělal to prostě, že chtěl být vidět, takže no, to se exhibicionista. No. Já jsem spíš takový stydlivější typ teda. No tak vy taky nekandidujete. Ne, určitě ne. No. Tak to by vynechal, protože tam je 0,00% šance. No, jako u mě?
Ne, u toho Hilšera. Jo, u toho Hilšera. Ale už třeba ta paní z Brna, tam už nějaký procentičko může být. Jo, jo. Jako určitě asi bych tam jako možná viděl radši paní z Brna, než prostě někoho, kdo byl aktivní komunista. Já si můžu pomoct. Já bych vždycky asi volil nakonec tu morální volbu a volil bych tu volbu, která je možná. A prostě my si nebudeme moc vybírat, že jo. Hmm. Martin Motička píše Xaver 2023. No tam jsem to vlastně chtěl dovést. Jo, vy jste chtěl, abych řekl, že vy jste, no to jste měl říct před tím natáčením a nějak mě uplatit, že jo, to takhle, to takhle jde. Ale na druhou stranu si říkám, je to otevřený pole, ať každý, kdo si myslí, že má, proč třeba ne vy? Vy jste 630. Mně to došlo, ale... A hlavně já nemám tu drzost, jako ti Hilšerova, tihle lidi, kteří nemají žádnou politickou... Tři americké firmy? No, nevěřil jsem vlastním uším. Nelíbí se mu to pánovi, no, ale je to do určitý míry tak, no. Samozřejmě tomu pomohli i Rusové, tím, že Hitler udělal tu chybu, že napadl Sovětský svaz, ale jestli nevěří tomu, že Američani zbrojili Británii, zbrojili i Sovětský svaz a že to zbrojení udělali ty největší americké firmy, tak ať si to nastuduje. To je dohledatelný, to já jsem si to jako nevymyslel, že? Já ještě řeknu na závěr, pane Turku, že vy máte dneska na Vox TV show s Petrem Macinkou. Ano, a jde o záchranu motorismu. Jde o záchranu motorismu, proto my budeme tady s panem Turkem Petra Macinku podporovat. Je dobrý. Určitě, Petr Macinka je skvělej. Já tady mám pro vás, abyste jako neodešel z prázdnou. Už děkuju. Od našich partnerů, jo, to je strašně dobré. Děkuju moc. Žádný kalorie v tom. Dlouho to u mě nevydrží. Maner, Grand Café, výborný. To máte tu mašinu doma, ne? Já se v tom vůbec neorientuju, nevyznám, ale zadám to a určitě to. Máte personál, to je správně. A hrníček Xaver Life, jo? Ta hrníčky miluju, to sbírám v podstatě. To vše do tašky z pravé krokodýlí kůže. Děkuji. Krokodýlí kůže já miluju. Neboli Vix Livan, no to já tak říkám. Díky, děkuju moc. Jsem velmi rád, že jste tady byl, pane Turku, a já doufám, že zase, jako podívejte se, tady píše Henrik Xaver by byl skvělá volba, no. No vidíte to, no. Už to tady běží. Tak jsme to rozproudili, tak třeba, vy jste v KSČ nebyl. Nebyl. Tak vidíte to, tak aspoň. Ale máte pravdu. Máte obrovskou výhodu vůči tam vlastně jako všem těm lidem, že jo. Těším se na příště a díky já za to, že jste přišel. Naschledanou. Přátelé, zítra ve 21 hodin paní Stoněková a pro dnešek mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc. Naschledanou.